favorité této finálové jízdy kategorie K2 mužů na 200 metrů v páté dráze Srbsko. Bojan Zdelar, Stefan Vrdoliak, na čtyřce Německo, Moritz Wehrlend a Leon Waurich. V šesté dráze pak Lotyšsko, Edward Zeipe a Christopher Slamberc. Vidíme tedy souboj kategorie K2 muži 200 metrů v finále ročníku 2000. 100 metrů mají posádky kajaků, double kajaků za sebou a stále vyrovnaný závod. Teď dopředu čtyřka, pětka a šestka. Na čtyřce Německo, na pětce Srbsko, šestka Lotyšsko. Čtvrtá dráha, německý double kajak vítězí na druhém místě, pak v páté dráze Srbsko a na třetím místě dráha číslo 6, Lotyšsko. Moritz Wehrlend a Leon Waurich z Německa vítězí tedy v tomto finále. Na druhém místě to byl Bojan Zdelar a Stefan Vrdoliak. Třetí příčka Edward Zeipe a Christopher Slamberc. Potvrzené výsledky, Moritz Wehrlend, Leon Waurich vítězí, na druhém místě Bojan Zdelar, Stefan Vrdoliak, Srbsko, na třetím pak Edward Zeipe a Christopher Slamberc. Třetí místo, bronzová medaile v kategorii K2 muži 200 metrů. The third place and the bronze medal goes to Christopher Slamberc, Edward Zeipe, Latvia. Druhé místo, stříbrná medaile v kategorii K2 muži 200 metrů. The second place and the silver medals go to Stefan Vrdoliak, Bojan Zdelar, Serbia. První příčka, zlatá medaile kategorie K2 muži 200 metrů. The first place and the golden medals go to Leon Waurich, Moritz Wehrlend, Germany. Velká gratulace a potlesk pro tři nejlepší posádky. Congratulations and a rainy applause for the medalists of K2 Men 200 meters year 2000.